sebe. Pak vzpomenu si lásku na tebe, až zítra ráno v pět přijde ke mně kněz, řeknu mu, že se splet, že mě se nechce do nebes. Že žil jsem, jak jsem žil, stejně tak dožiju. A co jsem si nadrobil, to si i vypiju. Že co jsem si nadrobil, si i vypiju. Až zítra ráno v pět poručík řekne, tě lásko nechávám samotnou na zemi. Že tě lásko nechávám na zemi. Až zítra ráno v pět prádlo budeš prát a seno obracet, já u zdi budu stát. Ahoj děcka, doufám, že jste zdraví, šťastný a že nějak přečkáváte tady tu složitou dobu. Jak jste slyšeli, tak dneska se mrkneme, má to moc není zrovna veselá písnička, ale zase docela hezká a vím, že s děcka má hodně hrajeme. Spíš s dětmi jsem chtěl říct asi, že ji hodně hrajeme, ale to je jedno. Prostě ten asociální jakoby, život je docela znát i na mém vyjadřování. Tak jo, je to vlastně celý vybrnkávaný, potom se naučíme, kdo by ještě třeba nechtěl hrát vybrnkávačky, nebo by to třeba ještě nezvládl, tak vám potom řeknu, jak se dá hrát nějaký rytmus a akordy. Ale mrkneme se teda na tu originál jako verzi. Je to někde, mám to teda stažený z netu, plus trošku poslouchaný, někde jsem si to trošku poupravil, ale víceméně vlastně vycházím z toho, co jsem našel na internetu. Takže hraje se to vlastně furt dokola stejně. Začínáte tady tou krásnou vyhrávkou. Vlastně spojíte, hrajete souzvuk dvou tónů plus ještě basovou strunu k tomu. Teď to vidíte pode mnou na těch tablaturách. To je E-mol. Potom vlastně tam mělo přijít na tady Gčko. Tady vlastně držíte kousek G-dur. Takže mám třetí prst na druhé struně v osmém políčku a druhý prst v sedmém políčku na první struně a zase vlastně tam držíte i terce, buď to malou nebo velkou. Jo, takže to je asi tam nejtěžší část tady to, takže ve finále to potom zní takhle dohromady. Potom je tam Cčko, kde zase jedete z melodií dolů, jak je potom vlastně zpěv. Hrajete vlastně dohromady pátou, druhou a první. Potom dáte malíček na druhou strunu. A hrajete vlastně už vlastně jenom tóny, necháte tam znít tu basu, ona tam bude přeznívat. Můžete do toho hrát i třetí strunu, aby to bylo ještě bohatší trošku na ten zvuk. Jedete až dolů tu melodii, takže vlastně tam je melodie prázdná první, třetí políčko na druhé struně, první políčko na druhé struně a prázdná. V tom zadajte Gčko, nebo Dčko, pardon. Hraju tady to.
oni tam mají trošku napsaný něco jiného v originále. Ale dal bych mě Dčko. Potom je G-dur. E-dur. Super, zkusím zde tu část zopakovat, jo, takže. Potom jste na Amo, skočí pásku, strnu si, tam jedou vlastně takový trošku. Dáte, chytnete Amo v pátém políčku na první a na třetí struně, zajedete pátou a první. Jo, takhle nějak to hraju. Potom D-dur. D-dur, G-čko, G-lomeno fis, E-mo. Teďka zase A-mo, ale trošku v jiném matu. H7, tak je trošku těžší, buď to můžete hrát takhle barečkový tvar, anebo klasika, protože ty, co nám je barečka, tak můžou takhle. Pak je zase E-mol. Jdete asi nahoru, dojete E-mol, E-mol 7 a zase E-mol. A pak zase zopakujete ten první A-mol. To je vlastně taková repetice. Zase G, G, Lonofis, E-mol. A-mol, H7. Teďka to zkusím zahrát pomalejc, potom rychlejc, nebo v tom originál tempu a pak se mrkneme na ty akordy, kdybychom to hráli s rytmem. Tak jo, takže teďka v pomalejší verzi. Tečka v té normální verzi. Jo, that's all, vlastně, no to není zase tak těžký, akorát prostě to musíte nějak získat nejdřív, se tam učit pomalejším tempu, pak to budete postupně zrychlovat a potom samozřejmě ještě další, trošku těžší stížení do toho ještě zpívat, no. To taky vlastně, já jsem to určitě hrál po každý jinak trošku, protože zpívat a ještě si uvědomovat, co mám hrát, tak to úplně jsem chlap, neumím dvě věci najednou, že jo. A teďka se mrkneme teda, jak bychom to hráli akordicky, je to na 4 doby, takže buď to můžete hrát. Vydá třeba ten rytmus číslo 6, nebo pionýrák. Vidíte to tady napsané. Takže až mě zítra ráno v 5 ke zdi postavím, ještě si naposled dám od kůra zdravím.
Jo, takže vlastně nic těžkýho, takhle by se to pak hrálo s akordama. Můžete použít kyně táboráko, jedinu si to fakt jedno. Tak jo, tak kdybyste měli nějaký dotaz, určitě mi napište, tablaturu vám dám ke stažení v PDF-ku. A no, mějte se krásně, ale už bude jaro, tak už můžeme chodit hrát třeba aspoň do parku, když to teďka vlastně taky nemůžeme, tak já vlastně nevím ani kde můžeme hrát, vlastně nemůžeme ani zpívat venku, takže radši si hrajte jenom doma, nikoho tím aspoň nenaštvete, tak čau.